Takže dobré odpoledne, vážení a milí diváci, všechno jede jak má. Tady opět Games of War, opět pondělí, a takže info týdenní. Snad se mi to podaří udržet pravidelně. A protože je pondělí, tak jsou tady nové troops, nové úkoly a nové výzvy. Takže se na to pojďme podívat. Já si tady nejdřív vyberu nějakou tu denní odměnku. Až v království. No jo. No jo. Jen pojďte ke mně penízky. Tak. Jen to cinka. Nejmenuji ještě nějaké ty odměny. Tady máme event medal. Epický bench. A to se docela hodí. Docela dost přidává. A tady celodenní odměna. Nazdar Michale Šmíde, čau, nazdar, ahoj. Vím, že vysílám trošku netradičně, ale mám teď chvilku času. Není moc nálada, se přiznám, streamovat. Že už 5 dní se nestreamoval, mám nějak, úplně mě to nějak žere to všechno kolem. Ale dnešek jsem si řekl, že udržím. To pondělí by to chtělo pro vás, tohle tu hru hrajete. Já vím, že ji třeba hrajete už od rána a všechno víte, ale pro ty, kteří třeba hru neznají, tak dobře. Takže počkejte, já jsem dostal plus jeden útok, epický, ale já bych chtěl takovejhle, ale to jich potřebuji víc, to potřebuji myslím 3, takže nic. Ty eventiácky už odešly, jo, no, to je skvělý. Tohle by se taky hodil. Ale tady je 2,5% šance vyčistit každého trupa, jestliže před začátkem kola. Zajímavé tyhle ty odznaky. Já zatím mám tyhle ty, protože tohle mi dá plus 4 útok, život a armor pro všechny trupsy a tohle mi dává plus 8 pro všechny trupsy, tak to je fajn. Takže pojďme na ty nové věcičky. Máme tady nového trupíka, epického, Arcturiona. Podíváme se na něj, co umí. Si ho koupit zase za tuhle tu glory, za tu slávu. A počkej, jo, takhle. Tady, když zaplatíte těch 400 glory, tak dostanete ještě 2x Arcane Swamp Trainstone, což vůbec není špatný. Peníze a tady ty klíče, na tyhle klíče, to je pro začátečníky víceméně a tyhle ty už jsou něco lepší. A podíváme se, co teda umí. Je to elementál, je to demon. A tohle asi říkat nemusím, ale 17 útok, 13 obrana, 20 život, to je pohyblivá, to jsou pohyblivé hodnoty. A umí kouzlo ledové prokletí, vytvoří 4 hnědé gemy, nabustováno modrými spřátelnými trupsy. To znamená, že je potřeba s tím trošičku pracovat. A znamená to pochopitelně taky, že když hrdina má modře se nabíjející zbraň, tak se počítá. Víte, že boost ratio je 3. Ale já tady nevidím žádnou pohyblivou hodnotu, takže počkej, nabustová 4 gemy, jo takhle, to, jo určitě může. To zná 4 plus 16, to je max. Takže 20 gemů max, jo, maximálně 20 gemů hnědých. To už upřímně já mám na tom kladivu, jo, takže bych tohle asi nepotřeboval. Jedinou výhodou pro ně by bylo to zmražení náhodných nepřátel. To by byla pro mě asi jediná výhoda u tohohle trupa. Jinak to mám pořešené tím kladivem. Takže tohle asi pro mě není úplně zajímavý trup. Vy co používáte jinou zbraň, nebo nepoužíváte hrdinu vůbec, tak nad tím už pochopitelně můžete přemýšlet. Trajci jsou následující. Dostane život za každou modrou Eli, to znamená 4 body max. Čítá se i on sám za sebe, že jo. Je imunitní proti zmražení. A redukuje damage z lebek o 65%, což není vůbec špatný. Kdybyste dali na první pozici, nepoužívali hrdinu nebo měli hrdinu na poslední pozici, tak si myslím, že s tím určitě můžete pracovat a na poslední pozici si dát, takže on je epic, jo. A nevím, já ho asi úplně nechci ho tady nějak mít v dobrý kondici, já si ho koupím jednou. Tím to asi skončí. Jo. Tady si můžete, tady víte, že to je epic, ale když si nastavíte víc těch kusů, myslím si, že 10 v tomhle případě, ne, pořád málo.
Jak to, že to nestoupá? Vždycky to stoupalo. Že jste měli dost kusů na to, abyste si to zvedli. Už to neukazuje? A tady to ukazuje, už to vidím, pardon. Jo, takže na šestý kousek zvedá na legendary. Nechci to. Vy možná, já ne. Takhle, koupím si ho jednou a nazdar Top Gear, nazdar, ahoj. A důvodem toho, proč si ho koupím, je to, že z něj tento týden budou padat zajímavé odměny. Tohle jsem nezískal, bohužel, Oreryho, zkoušel jsem to, ale Orery mi zmizel v davon. On je přidaný teďka do balíčku karet, takže se může objevit. Nebo aspoň doufám, že to nebyla nějaká omezená akce. A v rámci těch eventů ještě přibyla guildovní výzva, World Event, demonský poklad, jestli to tak můžu říct. To ten nový trup, mýtický trup, přibyl v polovině týdne, já jsem nejdřív uvažoval o tom, nazdar Koudy, že bych tam dal malé videjko, ale naštěstí to zůstalo až do teď, takže se na to můžeme podívat, můžeme tady. Jo, je to teda, je to Divine, je to Beast, sbírá tři barvy, žlutou, modrou, červenou. A co pak nám dělá? A je to pohyblivá položka, to znamená, že to pracuje tady s tou magií. Udělí 15 poškození prvním dvou nepřátelům, nabustováno zapalanými nebo Fairy Fired Enemies. Vždycky zapomenu tohleto. Jo, tohleto je dobrý. Tohle by se hodilo, já si tam toho oblíbeného salamandra, tak tam by se mi to určitě hodilo. A ten boost je kolik? Rateové 5? To je docela slušný. To znamená, kdyby byli všichni. A nebo by se mi to hodilo? No to by se mi hodilo. Počkat, tohleto, já to chci. Já bych to chtěl do party. Co má za traity? Spojenecké divines mají 2 života, to mě nežere. Imunitní proti zapálení. A tomu Fairy Fire. Jo. A tady zapálí Fairy Fire náhodnému nepříteli, když spojíte 4 gemy. A to by se mi hodilo. Já to mám naštěstí. Nazdar Berinko, ahoj. To si hele, koukej, klidně trup, mně to je jedno. Tohle by se mi hodilo do partičky. Jak mám tady... Dneska mám naštěstí docela dost klíčů. Tadle těch, řekněme, ne úplně nejlepších, ale lepších. Ale mýtik 0,1%. To je málo. A uvidíme. Otevřeme jich pár. Něco si necháme na příště ještě, na příští pondělí. Nevím, jestli se to tak povede v tom... Kam by se mi to hodilo? Hele, tady je ten Kingmin. Tam by se mi to hodilo. A tam mám Tinstaila. Který není špatný vůbec, jo. Ten mi tam podporuje partu, zvyšuje magii. A ještě dělá strašnou divočinu po tom nepřátelů. Jo, je výborný. Ale, kdybych tady... Zapal všechny nepřátelé, když spojím 4 nebo více gemů tímhletím Infernusem a přidal si k tomu tohle toho miláčka, který je tady. Jo. Tak by to bylo naprosto boží. To by bylo 5x4 je 20, 35. A ještě kdybych do té party dokázal nadspat nějakého lepšího Trupíka, víš, trup je tam, trup. S Fairy Fired. To by to bylo zajímavé. No, vidíte, další možnosti. To se uvidí potom ke konci, to si otevřem truhličky. Další events. Tohle to je klasika, to je adventura, tu jedu, to je docela fajn, že vám přidává jak útok, tak obranu, tak magii, tak životy. No a tenhle ten týden budou posíleni všichni z drak Zoom království. Všichni démoni o 10%, to znamená démon z království drak Zoom bude mít 20% na skillech. A tohle to je zajímavý, to je důležitý, proč jsem chtěl toho Arturiona. Za A teda ho nemám, takže jsem ho chtěl. A můžu si ho koupit za slavu, který mám, že nevím co s ní. Ale získáte v PvPčku nebo v export získáte 40 soulů. Což je naprosto skvělý, pochopitelně. Jo, takže 40 soulů je si myslím poměrně dost. Tak, ale jakou skupinku kolem tohohle toho divočáka si vytvořit? Já se musím podívat, že se jmenuje. Arcturion.
Arcturion, Arcturion. A vzhledem k tomu, že mám poměrně dost těch bonusů, tak mi tady ty skupinky lezou dobře nahoru. Tohle. Revenant je dobrý, ale on to nepoužívám přímě. Vidíte, už teď mám 2200, to je super, pochopitelně. Takže počkej, ještě jednou co umí. Mohli by se hrát na začátek, tam by mu ty lepky v podstatě skoro nevadily. To by byla zívačka pro něj. Vytvoří hněné gemy, jo. Hněné gemy. On by se to dal kombinovat i s tím kladivem, protože on by mě tam přikrmoval to kladivo, já bych potom doplňoval manu ostatním. No, takže by to vůbec nebyl žádný, tady to je pěkný. Nebyl by to žádný problém. Démon nebo jenom Space Rock? Je to teda démon, je to elementál. Z jakého království vůbec? Jo, Draxum, jasně, pochopitelně. Umím stát, vzhledem k tomu, že budou bonusy, že jsou bonusy, tak se můžeme podívat na Draxum. Ale ne takhle. Tak, co to máme za trupíky? No, to je dokonce můj nejlepší trup. Takže... Blackfire Cannon, a počkat, a tady je hnědý zrovna, takže potenciálně bychom ho mohli přikrmovat. Ale ten se používá, teď byla výzva s věžemi, takže tam by se rozhodně dal použít. Co ty, co umíš? Tak to démon ještě, když už jsme u toho. Mám jediného démona v tomhletom království. Nekecej, no tak to je boží, divine. Nothing. Nekecej. No tak to žádný bonusy velký nebudou. Tohle není démon? Tohle není démon? Jestli tohle není démon, tak já jsem trachta. Tohle jsem ani nevěděl. Na polovinu sníží nepřátelský armor a život a vytvoří 9 až 13 modrých gemů a je hnědý. Hele, tohle je synergy doslova. Přátelé, to je synergy vzájemná. Se tady budou s tebou mazlit spolu. Kdybych si dal nějakou zbraň. Klasu bych chtěl tu dračí, takže já se podívám na internet, jaká klasa. No to mě štve, že se musím koukat na internet. Víte, co mě to? Co se jmenuje to město? Modlitba to začíná, že jo? Radši podívám, co zapomněl. Jo, drak? Já se ptám? Drakzum. Je trpasličí město. A máme tam klasu Slayer. Klasa Slayer, to tady určitě budu mít. Jasně, že mám. A co pak ta klasa Slayer dělá? Pochopitelně podporuje trpaslíky, pochopitelně mám otevřenou zbraň. Použil jsem 12krát, jsem vyhrál s touhletou. Podporuje všechny hrdiny z tohohle království, což je boží. A já se stanu součástí toho království. A traits jsou... Plus jedna útok, jestliže nepřítel zakástí spell. Dobře. Fajn. Nazdar Amolej, ne? Koupil si z Darkest Dungeon kvůli mně a sakra. Dokáže zatopit i na ty nejlepší úrovni. Já jsem dneska přemýšlel, že bych si možná dal Darkest Dungeon. Teď nevím, co mám hrát. Že bych značil od začátku. Tyjo, to bylo špatný, to. Ale ty nervy z toho. Když vás by to nebavilo, já už to hraju tak nějak jako jinak trošičku. Co to máš za klobouček, nazdar Mephaistosi, to je pěkný. Zdeformovaný krach Mordparta.
Brzo? No, ale já nevím. Mě prostě tohle to ničí, tahle ta poslední dobou toho, co se děje všude kolem, a teď mám toho hodně v práci, jsem dostal ještě nějaký směny navíc, takže asi budou stream až někdy, počkej, co je dneska? Pondělí, úterý, středa, někde ve čtvrtek, v pátek, nevím, jestli třeba dneska večer. Jsi mi nasadil Brouka s tím Darkest Dungeon, že bych si dal Darkest Dungeon od začátku. Žádný voloviny, prostě normální Darkest Dungeon. To by bylo docela fajn. Stane se naštvaným, myslím, že nepřítel zemře, protože já to zdvojnásobí útok, myslím. No, to asi do toho investovat nebudu, a tady se podívám. 4 útok, 2 magie, nepožívám kosu, rakšu taky nemám. 2 útok, reason, imunitní vůči burning a fire. Dám ten freeze. Freeze není špatný, oni pak... Ale počkej, jestliže nepřítel zemře, no tak to si radši dám tohle. Tak, mám tady nový e-mail, za co jsem dostal? Mám nový e-mail. Takže si dáme... Byl to Slayer, že jo? Takže Slayera. Tak, dáme si nějaký banner už teď. Modro, žlutý a zelenou ne. Modro žlutý by mohlo být, ale červenou třeba, žluto modrý, modro žlutý minus zelenou, modro žlutý minus hnědou, ale já budu ty modrý byt, hnědý vytvářet, víme to takhle, ještě nějaký trupíky, a to udělám třeba takhle, hnědou nechám. Exploduje gem, to víme co je, 3x3 políčko kolem toho gemu. Prokleje. Dispel pozitivní to. Jo, odstraní pozitivní status efekty. A všechny statusy imunity jsou ignorovány. Malejte, já dneska budu ukazovat party, který... Ježiš, on to zase... Taky začal zhrát Mephistosy, jo, Games of Wars. No, já bych chtěl, že to je dobře, ale já jsem zase hrál jak robot, ty asi 4 hodiny a nevím, jestli to je dobře. Jo, Barinko, já taky, taky mě ten cirkus jako vůbec neosil, to je to cirkus. A Blackfire Cannon, jo, to je ta věž. Tak počkejte, tak možná si dám nějakou zbraň, nebo bych si dal nějakou zbraň teda do zadních pozic. To jsou většinou ty zbraně, ale to uděláme takhle. Tak to nefunguje. Já myslel, že to... Takhle? Ne, to taky nefunguje. Já myslel, že mi to ukáže ty... Nevadí, dám si tam raritu, to tu mám, dobrý. Tyhle ty zbraně do zadních pozic, které mají všechny barvy, tyhle ty. Já jsem si teda minule koupil za těžký diamanty, ale ne, že bych to chtěl. Tohle ten Mystery X Dragon Claw, stalo mě to asi 500 nebo 600 diamantů. Ale tím, jak jsem postupoval ve hře, tak jsem... se dostal tak blízko k tomu, že už jsem říkal, už těch 250 gemů dám a prostě si tu zbraň koupím, jo? Takže tohle je z té minulý výzvy. Myslím guildovní, takže mám tohleto. Jako není to úplně špatný. S magií to nepracuje vůbec, takže... Ale když ztratíte nějakého trupa, tak vám to nahradí dragon vajíčkem nebo fel dragon vajíčkem a docela to funguje. Je to sumondr prostě, no. Máme tady ten prismatic orhle, to jsou všechno gelevery, jo. Takže počkej, když si dám gelevery. No, tak mám jenom 2, jo. Buď to teda damage pro všechny a získám 2 magie k tomu.
A nebo to může přikrmovat ty ostatní zase. Tak si vezmu tohle asi. Já se schválně podívám, jestli mám nějakou zbraň z toho města. Drak zoom. Je to docela hledačka, no, tahle ta hra, ale mě to docela baví. Mě to baví psat možná víc tohleto, než to spojování těch třech potom. Ale to mě pak baví, protože je to úspěšný, je to dobrý. No, tady nemám nic, co bych to... Kolik mám cihliček třeba? O, co tam, 23? Já jsem teďka hrál podzemí, tam dostáváte hodně cihliček. Aha. No, to je zajímavá zbraň. Kde to dělá? Zničí to sloupec. Udělí nám poškození nejsilnějším nepřítelem nabustováno s lepkami a hnědými gemy, které zničíš. A ono to vytváří tu dumlepku, tu plus pětku a dobrý. Ale žádná síla to není, ale já jsem je nevylepšoval. Nevylepšoval, protože, no mám 14 tisíc, ale jsem utratil 30 tisíc. Ne. 30 tisíc. Soulu jsem utratil během týdne, to je docela šílený. Tak uvidím, jestli to tak... Bych dal Darkest Dungeon možná. Možná to ve mně uzrálo. Stejně ta dvojka, tý než se dočkáme, a slyšel jsem, když jsem slyšel, co tam má být, tak nevím, jestli to vůbec chci ani. To bych si možná mohl dát. Co, postupně to vylepšovat takhle, není problém. Když na druhou stranu oni jsou tam potom úkoly pro království a to je možná lepší si nechat. To má pátý level už. To sebral. To s tebou pracoval. Já tady mám těch krystalů. Neskutečně těhle těch. Tomu dám, to ani nebudu rozmýšlet. Máme si pátý level zase. Aspoň pátý level. A tohle není moje oblíbená skupinka, nemám k tomu co dát. Tohle je vlastně nejlepší trup. Tady z tohohle města, toho království. Města ty. Furt říkám město. Ti dávat nebudu. Pět máš, dobrý. Ale jdeme na to. Tohle mám ogradovaný? Nemám. Obdržíme dvě náhodného skillu. Ale co? Žijeme nejednou. Tak to jsem zvědavý, co tam daju. Hele, Mariko, já jsem ještě nic neviděl z té hry, ale už když ohlásili dvojku, tak jsem říkal, to je chyba, protože ta hra je, jako za mě je ta hra, když nepočítám ten cirkus a no, potom ty DLCčka nebyly špatný, je to ten Karmínový dvůr taky nebyl špatný, ale i když spousta lidí ho nemusí, ale jako ta hra je skvělá, jako co tam chcete ještě, ať udělají jinou hru. No, ať se trošičku s tím pohrajou, udělají jinou hru z jiného prostředí. Ale dvojka, já nevím. Tě. Možná to bude bomba, nevím. A mně se to moc nelíbí. Já si myslím, že to nebude. Jde vůbec zvuku té hry? Jo, ne. Já mám vyputou hudbu pochopitelně kvůli těm autorským právům. Já to pak nebudu tady... Ještě mi zrušej kanál, já to nemám zapravo. Já už bych ho nezakládal nové, já bych se na to vykašlal už. Mě to neživí, já bych se na to vykašlal už. Ano, ale když mě někdo perzekuje, když mě někdo osírá s proměnutím. I když autorský práva chápu úplně. Sám jsem autor, takže ničeho teda nějak výjimečného, úžasného, ale... Tak a co tam bylo? Když už teda máme hrát event, tak se podívám. Dáme si jednu hru a pak se podíváme na tu guildovní výzvu. Explorer a PvPčko. A myslím, že Explorer by nebyl špatný, ale nějaký normální. Co tady najdeme u tebe? A co když si to teda uděláme zrovna, nebo uděláme si to, já si to dělat nebudu, ale co když to uděláme tady zrovna z Dragzoomu? Dáme si difficult jedničku, protože máme pátý level, nebudeme tady zbytečně to.
A když nám to přinese těch 40 bodíků, tak budeme za to, co? Budeme za to rádi. Já nevím, kde jsem si to zase nepopsal, že jo? A jdeme s novým trupem do boje. Dragon Blast. To nemám, ne, nedal jsem si ho tam. Neblbnete s Dragon Blastem, sakra. Toho jsem si tam nedal, to je na věže jsou pěkný sviňáci, já jsem nadával. Tolik pohlavních orgánů jsem nevyjmenoval, ani nepamatuju. Konkrétně jeden teda jsem hodně jmenoval. Tak. No v podstatě mimo z barev, který by se protlačily, sem nezbývá. Je zelená, modrá, hnědá, červená, vlastně žádná. No, dobře. Já toho hrdinu vlastně tady teď tolik nepotřebuju. Ale ono něco tam proskočí. Ale pošlu mu ještě modrou a... Tak počkejte. Musíme s tím pracovat, jo. Vytvoří 4 hnědé gemy, nabustováno modrými. Máme 3. Jak to, že? Jo, modrými, no jasně. 6, takže 11. 11, 4, 6, 10 gemů. Tak jo. Plně přesně špatně, to mě vždycky... bych se z toho zbláznil. Ale už si můžeme tady kamaráda přisvojit, osvojit. Takže na polovinu sníží nepřátelský armoda život a vytvoří 9 až 13 blue gemů. A proč je tady ten boost rate, jo? Sakra. No tady není potřeba vůbec, tady není zmíněný žádný boost rate, jo. No, to je jedno. Nepřátelský na polovinu, doma nejvíc, ty. Jehle, to je zrovna kamarád. Nazdar, kamaráde. A mě zabijou za chviličku. Já nekoukám na lebky, protože u tamté skupiny na lebky nekoukám vůbec. Takže lebky mě vůbec ne to neberou. 6, to je vůbec stejný. Tak hnědou vytvoř a 4. Mana Surge. Mana Surge. To slyšíte furt, ale co je tohle? Great 8, Chase Alicolor, a co děláš ty, exploduje game, získáš, ty se ještě sem tak podporuješ, mě tady vůbec nebereš. No. Ale to je spíš taková zlouzecno, skupinka. Takže exploduje, no, curse under every... Jo, curse tam dá vlastně. Purple gun, kolik jich je? 4 purple, jo. A oni jsou dva v jedné řadě, tak to jo. Jo, počkej, tohle je někdo jiný, to je explode gun, já jsem to češ, mě to bylo něco jiného. No, pěkně, pěkně, a už jedeme, jedeme. Já tady v podstatě nemám žádný útok, pochopil jsem to dobře. Kromě lebek. To není dobrá partička teda upřímně. Ale v podstatě můžeme dostat dlouhodobým procesem až na 0 bodů. Jeden bod. A díky té obraně, díky tomu, že je imunní na ty útoky lebkou, tak myslím, že nebylo špatný nabrat si co nejvíc zlata a věcí. Já teďka ukážu ještě tu skupinku kolem Tyry, která vám umožní nabouchat si co nejvíc zlata, soulů a map, treasure map. To není dobrý, tady bych chtěl na něco útočného, na toho hrdinu. Jak se máte lidi, doufám, že jste zdraví všichni.
tím nemyslím, to není žádná ironická poznámka na stav vaší hlavy, pochopitelně. Ale víte, co tím myslím? Já opravdu nemám žádný útok, jak jsem to dokázal. Asi mi to nepřemýšlí poradně, já jsem totiž vstal v 11:30, já se přiznám. Já jsem spal, já jsem měl živý sen, jak mám živé sny, tak já prostě... A on to už nesníží na polovinu, já mi se to zhodí na jeden bod třeba. No, najednou se rozjel. To tady bude dlouhý tohle, to tady bude ještě hodinu. Tady vidíte, že to vytvoření té skupinky, já jsem to mluvil už minule, že to je takový dlouhodobější proces. Já jsem se zaměřil spíš na to, abych... Jo, počkej, já jsem to vlastně ne, to nesnižoval. Tak, teď to tady rozsekneme. Ne, tak to nerozsekneme. 3 body života, ty budu ještě 100 hodin. No vůbec, teď ten roguelike, když se mluví o tom Darkest Dungeon, tak ten roguelike styl už je takový, já nevím, no, už to trošičku opadlo. Aspoň já to tak cítím, to nadšení z tohohle toho. Když je pravda, že spousta z vás se k tomu teprve dostává, že to teprve bude vychutnávat tohle. Takhle, takovouhle skupinku ne teda, no. Ale měli bychom dostat 40 soulů navíc, asi tam jsou. Tak to jsme si ukázali, tohle, teď si pojďme, jo, ještě ten event, ten guildovní, jo, démonský poklad. Zase to hrajete tady za ty sigily a dostáváte body za démonický led a trpasličí relik, to může být zajímavý. A jako medaile, která ale bohužel přidává bonusy jenom v tomhletom eventu, je takováhle lepka, která přidá až 160% poškození lepkami pro všechny trupsy. Doufám, že pro naše teda, ale určitě. Jak vypadá fight? Jo, to je zase tohleto. Proč jsem dali tohle ten způsob? To se tak jako náhodně schazuje, povyšuje. Koukám, že gildiáci už jeli, tam nevím, který ďábel takhle. Madam Norland, už má 62 skoro, Barčo taky jela. Wow, Barčo, ty jedeš. Jo, zaplať pámu, tam žádná zbraň není. Tady má Barče nějakou skupinu, schválně se na ní podíváme. Kam mi to skočilo, proč mi to... Tak. Barča. Já vůbec nevím, co tady mám, tady nic ani, dobrý, tak. Tohle nemám. Transformuje všechny zelené gemy na hnědé a štve se a dá 5 života v první eli, to je dobrý. Pak má tady Barča, udělí 8 poškození nepříteli, emiluje 5 útok z něj a jestliže nepříteli monster, udělí trojité poškození. Udělí 10 poškození nepříteli a udělí trojité poškození nepříteli, který má rudou manu. Jo a kladivo, moje oblíbené kladivo, kladivičko. A má titána teda, no. To já jedu taky titána nejvíc. Dobrá, tak se na to pojďme podívat na tu guildu a pak se podíváme na Tyrio. No, zase toho bude asi hodinku a půl stream. Tak jo, tak co tam uděláme my? Kdo z vás tady hraje v chatu Games of War, jen tak mimochodem je tady 12 diváků.
Já si tady na to nemluvím do větru, ale koukal jsem, že na autobus na to pravidelně dívá tak 100 lidí. Doufám, že to pro někoho je přínos. Tady bychom rovnou Kinga? To jaký bosák asi. Tak já zkusím tohle, tam to bylo na začátku a... Tak. A já trpaslíky taky nemám, to bude docela bída. Máš skupinu kentaurů? Jo, Zdenou si čau, no Zdenou to občas zkusí rozhodně. Mephaistos si taky, jasně. Amolain, jasně. Kdyby jsi chtěl Mephaistos si, tak můžeš klám do gildy, ale říkám, my jsme taková líná gilda spíš, no. Ale teď se tohle, jinak děkuju všem, rozjelo se to pěkně, gilda. Doufám, že jste včera v neděli si vybrali nějaký gildovní věci, protože jsme se přiblížili už. Jsme se přiblížili kam? V sílu jsme se přiblížili na 20 tisíc, takže já doufám, že příště 20 tisíc už bude. A těším se na to, už ta možnost tam byla. Nás bylo dost na těch 20 tisíc. Takže dobrý. Teď jedete jak ďáblové, no. Já se to pokusím udržet taky co nejdýl. Včera musím říct, že to teda tak neskutečně sralo. Pardon, že to takhle říkám. Ale bylo to šílený. Ty věže, ty mě dostávaly. A vidíš, zrovna kentaury, když tam píšeš Mephaistosy. Nevybíral až 20 tisíc. Takhle, Mephaistosy, jestli tam máš někde tenhle ten kód, tak mi ho pošli. Klidně tady v chatu, nebo nikdo tím že nesebere. Maximálně ti bude chtít přihlásit do gildy k vám. Stejně to musí dát někomu, kdo přihlašuje do gildy. Tady ten kód. A já ti tam hned teď klidně vložím. Není problém. A těch 20 tisíc příští mě týden bude jasných. A mimochodem nás za 6 dní čekají gildovní války, takže za těch 6 dní se zkuste přihlásit, kdo chcete. Já myslím, že tam ještě místa je dost. Máme tam sice pár mrtvých členů. Ještě 9 míst a někoho můžu když tak vyhodit. Někdo tam prostě je jenom proto, že jsem ho ještě nevyhodil. Tak, počkejte, jdeme na to, ať tady nezdržu. Takže hele, musíte být trpaslíci a buď to království Kaziel nebo Drakzum. Barva není nějakým způsobem ovlivněná. A ono mi to hodilo asi Kaziel a Drakzum, jo, ale ono mi to dokonce hodilo. To bude špatný zase. Teď mi to moc nevychází, ty eventy, opejte se, já mám strašně málo těch trupů. A jdu hlavně elementály. Tak počkej, tak ahoj Kybarčo, čau. Teď jsme se koukali tu tvoji skupinku, pěkný, hele já nemám vůbec nic skoro, trpaslíku. Já nemám skoro nic, ale hned se tam podíváme, jen tady přihlásím, ne, tohle není ono, tady. Já tam přihlásím kolegu, nového. Stolace pět level, no, vítej mezi námi, pojď. Favoritova. Oblíbený trup, 8 života a útoku do Oli a clean zahled. Jak pěkná podpora. Tak jo, tak vítej. Určitě se zapoj do gildy, jsou to odměny pro nás pro všechny, jo? Ještě jednou vysvětlím. Všichni za to, že bojujeme, přihlašujeme se, získáme levely, dostáváme seals. Maximální týden za týden je 2000. To získáte velice snadno už jenom tím, že během týdne hrajete prostě, já nevím, hodinku, dvě denně, ani o tom nebudete vědět. A čím víc cíl, s tím lepší karty dostaneme tady z těch truhel, které jsou gildovní. A ty si kupujeme za sílsy. Já mám, vidíte, mám 15 tisíc nazbíráno už, ale čekal jsem taky, až se dostaneme aspoň na těch 20 tisíc. Jsou tam potom lepší odměny. Jo, teď je to bída. Protože teďka v tuhle tu chvíli jsme někde tady. Takže dostáváme jenom tyhle ty common a rare karty. Pak ultra rare legendary nebo epic legendary mythic, ale jak vidíte tady potom to ubývá a ideálně je 40 tisíc. Jo, přijal z toho, tak vítej. Rovan, nemám kartu Rovan.
Není, aspoň mi to teda není. Tak hejte, ale počkejte, já tady diváci tady žízní a touží po Demon Treasure. Jinak tady už jsou nějaké odměny. Takže Token of Kind, to je token, který teda bude fungovat během toho eventu, takže si ho Daytona se vás hraje i zeptá. Chcete ten event nasadit, když hrajete event? A vy řeknete ano, chci. A je to. A kladivo je naštěstí. Já si ho tam dám rovnou, já se nebudu rozmýšlet. To je moje nejepičtější a nejvíc vylepšená zbraň. A Titána si tam dám. Protože mám na 60. Počkej, já mám Titána na 60 a Valora na 72. Tak se podíváme, co dělá Valor. To je mimochodem první klasa, kterou dostanete. Warlord. Který podporuje koho? Giganty? Kurna, tady to, kde to je tady? Giganty. Jas. Tak počka, 4 to Rakša nemám, PvPčko nehraju. Jelivery nemám. Rytíře nemám, X nemám. X mám, ale to je úplně jiná kategorie. Firestorm, 10 bonus XP z Battle, to by nebylo špatný. Red Alliance Gain Plus. A další je stovka, jo. Já jsem právě myslel, že bych si dolel level, já myslel, že to je 75, tak tohle nechci. Warlordíka dám si Titáníka. Kustozimizovat to asi nebudu. Giganty nemám. A jsou taky giganti, no. Nedá nic dělat. Co tady znamená to ten nápis skopírovaný talent? Nebo že má víc kopií? To je zajímavý. Tohle jsem si nevšiml minule. No tady je hlavně důležitý, že dostanu bariéru, když spojím hnědý gemy. 3 gemy, stačí. A je to boží. All brown, tak. Bultauros. No, jdeme na trupy, já si je srovnám podle rarity. Jak vidíte, tak trpaslíky vůbec nehrajou, mám tam všude level 1, což bude strašně vtipné teď. Mám tady bousatou ženu, transformuje selectron na brown. Cleans all, to asi nebudu používat, hlavně já musím si udělat partu, aby taky mohl útočit. Tady je summoner, vytvoří o 7 bonusku, summon dvorzom, tohle bude sranda, dáme si randomní souboje. Takže to jsou, ale teda to zase padnu špatně v tabulce. Ne, že by mi to nějak vadilo extrémně, ale vidím, že bych toho hrdinu boostoval a počkej, hele, tak to máme ty lepky, že jo? Dobře, boostovat hrdinu a prostě to je umlátit se palicí. To znamená, že bych si přidával útok armor. A já chci hnědou tu. Ježiš, to jsou ale teda. O, to není špatný. A tě je sranda. To je divný, jako, víte co, tady je přes 20, nebo kolik jsme říkali, možná přes 30 různých druhů potvor, na trpaslík, člověk, zloděj a tak dále. Jako kdy tam potkáte, byste potkáte v tom daném království třeba, no to je pravda, no, proč ne. Já bych tam chtěl ty hnědý totiž, to mě láká, destroy cool, grey booster.
Ne, to ne. To už ne. Takhle to nechám asi, no. Je to takový srandamáč, to bude, no, ale tak co se... Banner. Důležitá věc je banner, pochopitelně. Děláš ty lepky, viď? Tak ti tam dáme fialová, zelená, hnědá. Takže já si dám hnědou a zelenou třeba. Hnědá, zelená, červená. Výborný. Naprosto dokonalý. Klasa titán a jedem. Ale to 3000, to je bída. Hej všichni, ahoj. To podíváme na tuhle skupinku. Takže mám všechno, mám. Tak jdeme do toho. Dobré podoledne, ahoj Safiroxy. Dal jsi tam klasu, máš jenom jedničky, já vím. Jo, počkej, já ji tady mám, já ti tohle ukážu. Já jsem neviděl všechny knížky. Jo, já nevím, jestli je fakt dobrá, ale je opravdu, jo, já nemám kameru vlastně kvůli tomu. Kamera mi jinak jde už, ale je to Encyklopedie myslivosti, Jaroslav Červený a kolektiv. Na přebalu je medvěd. V tomhle případě hnědý teda. Tak jdeme na to. Hele, level jedničky, já to zatím jen tak ukazuju, já si to potom vylevelím, víš co. A teď bude sranda, jo, teď to tady začne mlátit. Ohoho, hned to nevyšlo, hned jsem dostal přes držku. Tohle nikdy nedělejte. A zase jsem dostal, a tu máš. Tohle ty lepky, to je peklo, hele. To je sranda. Tu máš, na, a je to. To je fackovačka, tohle hra je dobrá, tyjo, to je... Tak, a dostal jsem demonický led totiž. Jasně, já vím, že to je skoré. No jinak nic moc teda, ale... A počkej, a jak se to počítá? Jo, demonický led je za jedna a za dva body si relik, jo. A, tak tohle, já si beru odměn, jenže jsem starý hajzlík. Ještě by to chtělo jeden ten token. Tak jdem na to, pojďte. Tady dáme Kinga a Bloodhammera. Káš. Udělí 9 poškození dvou nejsilnějším nepřátelům a transformuje všechny modré gemy na Doomskuly nabustováno poškozením. Wow. Tak toto bude souboj titánů. Pojďte na to. To je bitva tohle s lepkama. Bitva s lepkama, přátelé. Na. No teď jsem to, no, dobře. Totiž mám skupinu, kde vůbec nemusím víceméně dávat pozor na lepky, díky tomu, že mám tohle tu obranu. Takže já si jedu prostě ty svoje barvy a na lepky nekoukám víceméně. Ale to je právě problém, když přeskočíte z jedné skupiny do druhé, vy co to hrajete, jak to znáte, tak je občas problém si to prostě... uvědomit a hrát to tak, jak máte. Červenou vůbec nemám, to jsem rád, že jsem jí spojil. Já chci ty lepky, mám obranu. Tak ne, tak bouchneme tohle. Hle, je tam 9 gemů hnědej, tak šup. Tak hele, tohle to dělalo co? Konventuje zelené gemy, těch je 5 na hnědé. Eliminuje, takže plus 2, takže 9 armoru. To nechci. Udělí 8 poškození nepříteli, vidíte, že to pracuje s tou magií, jo, je to barevně označený. Jestliže nepřítel zemře, dá 8 armoru všem nepřátelům, všem spojencům. No takhle vyhrál jsi to ty zase. Zase to nevyšlo, já se počůrám. Děkuju. Hele, tohle bude asi rychlý, ne? Jak to uděláme? Hele, že jsem starý hajzlík. Jo, funguje to. To jsi mi ukazoval ty, Barčo, nebo kdo by to ukazoval? Tu kartu, že se něco stane.
Dostal jsem 4 reliky, to je 8 bodů, no tak to je tak nějak, jestli dostanu 4 trpasličí reliky a 8 ledu, tak to vyjde na stejno. Že jo. No to je 2x4 je 8 a 1x8 je 8, no tak. A tak víte co, abychom to měli trošičku rozmanitý, jo? Mám 16 bodů zatím, jak na tom gilda. 62, 26, Barčo, ať tě dostanu, počkej, budeš koukat. Počkej. Moji trpaslíci s lepkami, ty si nehrajou. A máme tady, ano, máme tady Havrana Povského, je to Havran? Beast and Flea. A je to Beast rozhodně. Tady to se nehodí moc, tady není žádná synergy. I když... No! Tyhle ty dva by šly dohromady, tenhle ten bere armor a tenhle ten potom jde po životě. Oh. Byste si je vylepšili a kdyby tam byl nějaký trade, cukáš. No to ne. To taky ne. A co tohle ten má za trades? 50 bonů souls z bitvy, tohle by se dalo použít jako farma. To je dobrý, 50% to bylo 60 soulů z bitvy, to by je dobrý, to je dobrý, to není špatný. Co to bylo, tenhle ten? Pamatovat na to. Pamatovat na to, ty moje zlato. Kdyby to byl true damage, který jde skrz brnění, tak by to bylo lepší. Tady vadí to brnění, jo. Tak to je jedno, pojď ty, seberu mu brnění a já ho majznu. Tak. No. Tak a já na to lepky kašlu, já ho majznu. Tak, dostanu stejně armor. Tohle ten chudák zautočí a BOOM! Červenou nemám, to já nechci. Tak a teď si budeme hrát s lepkami, nebudem. To je docela dobrá parta, jako zatím jede svižně. No ale tak minule jsem jel tady tu výzvu, nebo podobnou výzvu 170. level. To asi si myslím, že dneska neklapne. Glaceon. Glaceon. Transformuje žluté gemy na modré a transformuje rudé na Doomskuly. A nejsilnějšího nepřítele, to jsem já, ten jako hrdina, nebo já ne, nezmrznu pochopitelně za mikrofonem. A mě to se začíná bavit, to streamování, vzedlo mi to náladu, tyjo, že jsem včera nestreamoval, já měl náladu včera úplně podpsat, jo. To bylo úplně, Tady jsem se dozvěděl, že místo 6 a 8 hodin půjdu do práce dvakrát po 12 hodinách. Mě úplně dorazilo. Taky bacha, poškození lepkami stíženo o 65%, ale má to zamknuté, to je dobře. Ale předpokládám, že v pozdější fázi hned to vyzkoušíme. On je mrtvej, aha. No tak zatím je to brnkačka. No. Tak a teď to rozjedeme. Hele, jak mám rozjetý kladivo, tak už mě nic nezastaví prostě. To je jak rozjetá chřipka, tak. No to jsem asi nic říkat neměl. Teď to vyšlo, dostal jednu ránu a dostal druhou ránu. Zabijeme v ránu. Zabijeme ji. Tak. No. Tohle mě baví, já mám rád takovýhle náhodně se generující. 30. level zkusíme, jo. Ale tohle 3692 není mnoho, ale nemáme to vylepšený, tohle ty. Já nevím, jestli jedno z toho trpaslíku, který nehraju. Uvidím. Nejhorší, nejvíc mi vadí, když ano, přesně, když přehlídnu čtyřku, protože nečekám, až mi hra ukáže, protože já jsem slepý, jak patrona, a to doslova. Ale vždycky musím počkat. Až mi to ta hra ukáže. Protože já to nevidím.
No, to je krása. To už má docela života, všimli jste si toho, miláčci. To už není taková sranda, jako to byla předtím. Nevím, co udělal. Jo, tohle jsem měl přece. Sebral mi armor. O, si viděli tvoje armory, kdo by to chtěl. Ale budeme ještě bouchat. Tak a teď to tam pošlu, hele, teď je tam hodně lebek. Teď to tam pošlu teda. To byla čina, to byla čina. Takový chcípáci, prosím. To si asi říkají ty králové, kteří tady stojí proti nám na těch podjestalech a říkají, co to je za lůzu, tím hrdinou trachtou, který má přikrytý obličej plachtou. To jsem nechtěla. Nechtěla. Pojď mě co... ty chcípáci. Ach jo. Pojď, seber mu, bez poškození. Ještě jednou a budeš... Proč, já jsem si nevšim těch lebek? Kdyby byl sprostej, tak mě vypněte. Jo, a jsem mrtvej. Tak právě teď o to... Jakmile mi umře hrdina, tak jsem mrtvej, jo. A nebo to dojdeme do hořkého konce. Tady ty nezmůžou nic, že jo. A ten maximálně přidá obranu. Ale no, jasně no. Ale jak si to užijete, no. 10 útok, tak, 5. Protože tam pohlcuje ty lebky, že jo, no, tak jo. Tak já se budu chluku ještě pohybovat tady v té desi. Počkej, mám si překonat tu Barču. Barča kolik dva. Barča jede, ty jo, tak počkej, Barča se jako snaží mě nenechat jí dojet. Vsadím se, že ona už jede podstatně lepší, ty. Dungeon 3, no, to mě nebaví. Jsem dostal zajímavou hru, která se jmenuje Arch, nebo něco takového, a musíte... Právě jako v Dungeon 3 jste ďábel nebo negativní osoba a pomocí jemných doteků musíte likvidovat vesničany. Tím, že necháte zemřít v dungeonech, tím, že je jim našeptáváte, tím, že je uhranete. Ale zdá se mi to nedotažený zatím. Nevím, jestli to mám vůbec streamovat. Nemyslím, že to za to stojí. Zatím. Ale jako nápad je to dobrý teda, no. Ale to je podobný tomu Dungeon 3 vlastně, víceméně. To lepky jdou docela pěkně, ale je to strašně o náhodě, jak vám to padne, no. Ten hrdina to tady řeší, ale jakmile umře hrdina, tak je vyřešeno, tak jo. Kolik jsem dostal? 4 ledy jenom? No tak to je barbarčné doženo, bych se zbláznil. Nejhorší, že mi tady stoupá obtížnost. Neskutečným způsobem, pochopitelně. No, takže tohle je guildovní výzva, my opustíme za chviličku, až dohraju tuhle tu hru. A můžeme se podívat, my jsme se pořádně ještě nepodívali na to podzemí, nebo podívali jsme se na to, já už ani nevím. Ale já bych vám chtěl ukázat nějaké, mám tam dvě skupinky na farmení zlata, soulů a těch treasure map. Ou, to bolelo. Ježišmarja, kamarád taky to umí, kamarád, já jsem se, ježišmarja. No ono je fajn, když tyhle, aha, ani jednu pětkou jsem nezničil. Zničím ještě ty pětkový lepky.
A přidáme si brnění. Včera jsem hrál podzemí a hned v druhé místnosti, když to takhle nazvu, nebo v druhém dungeonu mě zabili hrdinu. Deathmark. Klasický Deathmark. Nech toho jednu reliku, to je trapné ovšem. Ale tyjo. Barča jede, tyjo. Robin taky jede pěkně. Amolin, to je 8, pěkně, no. Tady vidíte, že opravdu, když se do toho zapojí všichni, tak jsme schopni v těch odměnách si... Orpochels je výborná věc, takže si tady prostě nahrabeme něco, no. Nevím, jestli dostaneme na stage 8, jako se mnou v čele určitě ne. Se mnou v čele určitě ne, protože já ty trpaslíky nevím, jestli... Nemá se to rvát přes dřeň, jo? Pokud nehrajete trpaslíky, modlíte se, co můžete, pak se na to vykašlete. No, nikdo vám to nevyčte. Moldkej, ty. Jinak pochopitelně jedu pořád tu kampaň a už jsem těsně před čtvrtým artefaktem. Vidíte, že mi to přidává magii, útok a zdraví a další mi přidá zdraví. Opět. Ne opět znovu, ale opět. A už mi tady přijde další task. A vy víte výborně, to se hodí tomuhle dokonce k tomuhle tomu guildovnímu eventu, takže to je paráda. A tady bych mohl za 3 body, to mě nechce se to dělat. A tohle to výborně. Všechny bitvy, tak to ještě zítra budu muset splnit. Všechny bitvy, co je v adventurách? Epic, šardíčky. Peníze a glory. A už použil Orby na lepší trpaslíků. A tam něco jako, to je tam nějaký ty souly hodím, jo? Nebudu někde. Vždycky se snažím podporovat guildu. Když už jsem teda guildmaster, nebo jak se to jmenuje, tak bych měl asi... Otevřel si nějakou velínečku, jo? Tohle. Tak dáme tohle a pak si dáme ty lepší klíče, jo? Abyste se měli na co těšit. Ale dokonce se dostal nové prasátko, to už se mi dlouho nestalo. Já jsem dal 50, že jo? To skipnu, to bychom tady byli 100 let. A mám tady dvě nové karty, takže mám tady Azirise, který transformuje vybranou manu, nebo vybraný gem many, v lepku. Jestliže máte 13 nebo více fialových gemů na ploše, obdrží 6 many. To by mě zajímalo, co ta mana dělá, ale v tomhle případě. Ta mana tady nedělá vůbec nic. Na co tu manu? To musí být, jestli ta mana nepracuje ještě s něčím. Protože tady ta mana nedává vůbec smysl. Jo, tady není nic, co by tady bylo barevně označeno, co by ta mana ovlivňovala. Zajímavý. A prasátko. Obrněné prasátko. Já jsem viděl včera úžasnou pohádku. Říká se jako blbou náladu a už jsem neměl na co koukat, tak říkám, tak si dám pohádku. Dal jsem si pohádku s Davidem Bovím, Labyrint, ale všem vám ji doporučuji. Podzemí, tak ho ukážem podzemí. Ono, to podzemí by bylo na samotný stream, no. Ale tak můžem, hele. Tak odpoledne nebude stream a no teď kolik je vůbec hodin? Já jsem ještě dneska nejedl nic. Z 2 hodiny. Takže udělíš tedy poškození, což teda pracuje s tou manou, nepříteli, a jestliže jsem naštvaný, knokne mě, kopne ho zpátky. Myslíš, jestliže prase je naštvaný? Asi jo.
Takže dva nový trupsy, to se málo kdy stává. A je zgoblin jeden bod, když to čpne toho, kolik vám dává bodů. A je zgoblin jeden bod, aha, to je zajímavý. Ještě podělám na tuhletu Robinovu partičku. Jo, přátelé, mám na gildy. Jinak si můžete postupně připravovat. My jsme to tady teďka hnali s hráčem, který měl přes 1000 level a docela nám tady hodně radil. Já už se pamatuju bohužel, jaký měl nick. A na té gildovce jsme si vždycky připravovali barvy, jo? Rudou, fialovou, modrou, zelenou na ty obrané pozice, takže můžete si pomaličku dopředu připravovat. Pak dostáte lepší hodnocení, jo, v těch soubojích, takže všechny trupsy i zbraň třeba se zelenou barvou. Jestli to tak funguje ještě, já nevím, jestli to funguje pořád stejně. Nebo s modrou barvou. Možná teda lepší počkat. Ice Goblin Rambot, hejte, tady píše Amulej. Ice Goblin Rambot, Bonbinder 2 body, Arcturion 4 body, Glaceon 6 bodů, Obsidius 8 bodů, Bloodhammer 8 bodů. Takže Ice Gobliny můžete vynechávat. Dobrý. Dobrý. Jo, tohle si nechám. To si přejmenuju drak. Drak a zkouší, ale hnedka to kliknu takhle. Staff of Vision nemá. Co dělá? Přidá Eli 16 náhodného skillu, tak to je pěkný, ale. Také přidá bariéru a 3 až 15 many. To je ale pěkná zbraň. Staff of Vision. Jo, Artemu tu mám. No, když tady přidáš 18 nebo 16 skillů k tomuhle tomu Taurusovi, tak to může být pěkný. Odstraníš všechny gemy vybrané barvy, udělí 6 trupů, nabustováno gemy, takže dejme tomu průměr je 10, 9, 3, 9, 9 skutečného poškození, no. To není zas taková sláva. Tady by se to vylepšilo, no. Tohle to hezky pracuje spolu. A tohle je jasný, že jo. 5x4 je 20, 35 poškození nejslabším nepřátelům. Jo. Hrdinu bych měl na Kentaura, to znamená 1, 2, 3, 4 krát 5. Jasně. A žluto-fialovou v podporu. Na tu zbraň to se určitě vyplatí. No, to je pěkný, jo. Tak a toho posledního ještě jak vymazli. Pět se do jednoho skillu. Těma trpasíkama to bude hnus, jo. Podzemí, tak já ho ukážu. Já ještě jsem chtěl ale ukázat, ukázali jsme si eventy, týdenní ukázali jsme si týdenní výzvu, a já jsem chtěl ještě ukázat to farmení, že jo. Tady mám farmu na mapě jenom, to ukázat nebudu. Se vykašlu, proč já také mačkám, tady to musíte zmáčknout, aby se vrátil. A tady mám farmu na treasure map, to je Tyry, jestli máte ze Zulkaru, která zničí 14 gemů náhodné barvy, vybrané barvy a získáte 5 zlata, 20% šanci, že získáte treasure map, což jako tady funguje docela přesně. Tady získáte 7 zlata, teď napadá ten drak pochopitelně, který jsem tam měl, na ty souly, a tady teda ještě získáte bonus k tomu zásobníku z bitvy, jo, takže tady získáte 7 zlata nabustováno rudými gemy, které zničíte. To je zase Merchant Prince Darkstoneu. A ten poslední je ten Dragon Soul.
který obdrží 15 soulů při každém tady tom použití toho, té magie. No, takže jste schopni tradičně nosit z těch soubojů jeden až dva, dvě treasure map, plný balík z peněz a když jste šikovní, tak plný balík soulů. Ale mám tam k tomu předěláno tohleto. Nechci nikoho zabíjet, chci si podporovat Valorda, tam mám. Jo, takže když si tuhle tu skupinku někde tady promítneme, třeba tady do toho. Ne, jo. Jo, 500 do skillu, to je boží, no. Pa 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 pa. Ale že pokud máte tyry, tak nemáte nouzy o treasure map. Můžete za ní hrát tady ty slabší souboje. Když ono to nechce úplně slabý, aby vám chvilku vydrželi naživu. A naplnit si tady ty bary. Není problém tady s tou partou naplnit 40, naplnit 100, potenciálně potom 125. Jo. Ten trpaslík by se tam taky docela hodil. Nesmíte rychle zabíjet moc. Rudé gemy, jo. Tak tady moc není, ale hele. Jo, 43 zlata je tam hned. V podstatě dvakrát to použijete a už není co řešit. Vylepšíme tohodle. No. Takže zásobník za to je plný. Teď zakouzlím tohle, protože mi to přidá 15 soulů. A většinou se snažím točit tuhle tu potvůrku. Ta se točí tak, že ona zničí tu vybranou barvu, používá fialovou, zelenou. Takže teďka zničím fialovou, ona si naplní bar. Když máte štěstí, tak vám tam spadne extra turn a jedete dál. Otočíte to třeba pětkrát za kolo se dá. Je tam hodně velký propad. Bohužel tady těch 20% je teda hodně přísnejch, opravdu kolem toho pátého pokusu teprve padne první. Máte štěstí, když vám tam padne. No, teď to ani neobhájím, no. A, máme tam první mapu. Jo, extra turn, ale bohužel jsem si nenaplnil zásobník, tak to doladím. Doladím, konec. Jo, takže máme 100 peněz, 40 soulů a jednu mapu, krásný. Takže kdybyste chtěli farmit, můžete, tahle hra umí i farmit. Asi bych spíš doporučoval partičky přímo na zlato, přímo na souly a ne takhle kombinovaně. Abyste si zvedali ty zásobníky, takže třeba byste byli schopni si zvýšit zásobník o nějakých 75%. Už by to bylo zajímavější. Přemýšlím, jak to uděláme, protože když se teď pustím do toho podzemí, tak to je tak na hodinu minimálně. Teď co uděláme, kolik je hodin? 2 hodiny. Já teď tady to dohraju. Ukázal jsem vám aspoň jednu tu skupinkou styry. Tam ta druhá, ta není zase nějak zajímavá, to je nějaká obdoba jenom toho. A pak bych na půl hodinky se odmlčel. Jo, ono, Barčo, já jsem nakonec zjistil, že těch map tam člověk zase získá tolik, že to není ani moc potřeba. Možná z začátku trošku, opravdu do toho třeba 50. levelu. Je to zajímavý, že ty odměny tam nějaký jsou. Ale pak už to zajímavý není. Prostě pro mě ty treasure map, já to nehraju skoro vůbec. Jen tak občas, když si chci odpočinout od těch klasiky, tak si to dám, ale... Já jsem to dopověděl, já bych se teďka odmlčel a o půl třetí jsme se tady sešli. Co tomu říkáte? A dali jsme to pod zemí. Ono v tom dlouhým streamu by se to ztratilo a já bych to chtěl mít jako zvlášť, jako povídání přímo o podzemí. A je to teda spíš pro lidi, kteří to nehráli ještě. Když ono to trvá chviličku, než se do toho podzemí vůbec dostanete.
Určitě, určitě. To je fajn, že seš pro podzemí, já taky, ale až tak za půl hodinky, jo? Já si musím něco sníst. A když jsem celý den hladný, tak pláču. Přátelé, já pláču. Takže vidíte, že můžete farmit, ale to farmení nepoužijte bezúčelně. Použijte ho v rámci nějakého questu. Já teď ho používám bezúčelně, jo. Když se tady vyhraju ještě glory k tomu, neříkám, že ne, to nemohu říct. Ale neplakej. 40, no to je na prdá, jich zabiju a je to. Jo, takže farmit není problém tady v té hře. Není to absolutně žádný problém. Dokonce jsem dostal nový e-mail od ředitele. Je to potěšující, tak když dostanete tisícovce ještě 40, tak to zase tak. Tak ještě si otevře nějakou truhlu. Pojďte, pojďte. Už jste odešli někteří, ale pojďte, vy, co jste tady věrní a zůstali jste. Tohle je pro fanoušky tady té hry. Já vím, že vás není moc, ale to nevadí. Já jsem rád za každého fanouška tady té hry, protože si myslím, že tohle to v tuhle tu chvíli je jedna z nejlepších her, kterou vůbec můžete hrát v rámci vůbec celého trhu herního, protože rozhodně to hra pohlcující. Pojďme si otevřít tady těch pět a potom si ještě otevřeme, jo. Já chci nějakýho mýtyka, prostě šance. Šance jsou 67% ultra, to dostávám skoro po každý a pláču taky, i bez jídla. Epic 10,7, Legendary 2%, 0,1 mythic. Stává se to málo, kdy mám 3 mythiky za celou dobu hraní. Ultra Rare, ingoty, Ultra Rare, Epic, Legendary, Mythic, ale poměrně nízká šance, zaplať pánbůj, nebych je dostával. A Trainstony. Celestial 0,2, já dostal včera 5 Celestialů. Bez nějakých truhliček, jestli dostanu Trainstone nebo Ingot, tak nevím, co budu dělat. Pojď. Toho si pamatuju, toho jsem včera dostával, nebyl náhodou v tom, v guildovní výzvě. A to už mám. Tak pojď další. Goblin Rocket, o tom mluvil Lexa. Exploduje gem, udělí light splash damage, jasně. Tohle známe, já budu číst jenom ty, co neznáme, ty no. No, ty náma bariéry, to je dobrý. Ta hra si ze mě utahuje. Já pořád dostávám pochopně tu nejčastější volbu, to znamená Ultra Rare 67,2%. Ještě otevřu aspoň dva. Já nevím, kolik jsem jich Nenávidím otvírání truhliček, nenávidím to. Lasičko! Lasičko, to mám. A vůbec tě nevšímám. A jsi elementál, ale. Že to umíš? To by se mi nehodilo nikam, víš to. Ještě jeden. Tak a končím. Další budeme otevírat při podzemí, takže o půl třetí, jo? Takže svité a příští týden bude další info. Děkuji a čau.